Čauky mělky nazdar lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u Resident Evil 6. Nejvte se, že začínám takhle už jakože vlastně ve hře a ne na startu, mělo se to totiž načítalo hrozně dlouho a konkrétně teďko se v tutom díle zájíme nejvíc o celkovýho tématu Resident Evil, teda na každém tu jsou samozřejmě furt, a tady v tutom díle jde spíš o akci, než o nějaký střílení zombáků. Ale zase víme, že v roce 2017 se Resident Evil vrátil ke kořenům a už tam byl ten pocit toho strachu a napětí. Teď jsem právě definoval žánr horor v literatuře, že má vzbuzovat strach a napětí a ten si vše možný krámy. Já vím, slunce svítí jako blbý, takže jsem vidět ve odrazu. A říkám, to s tím nemůžu nic dělat, nebo to nějak upravovat, nebo čekat na lepší počasí, protože za chvíli pís, nazdar, už mi zvyká termín. Tě doufám, že se to teďko nebude načítat taky zase tak dlouho. Protože už by mě jako klepla Pepka. A zase to je tady. Už je to tu zase. Tady si člověk asi moc vyloženě nepomůže. Ale ne, pomohla jsem si. Tuto je vlastně zatím takový tutoriál. Chytře jsem si zapojila DualShock, co za chvíli nestane místo, sedělo se tu všem, tak nevykluváme. To je, já jinak už chcípám, ale nejsem schopná to chcípám, aby jsem se udělat. Nedivte se, není to v první osobě. Jenom tu ten začátek. Až na to, že mě tady matou ty písmena, protože ono je to dělání na Xboxový ovladač, takže musím vědět, že Ačko je Xko vlastně a takhle, si musím si to nějak zapamatovat. Teďko ještě nebudu mluvit o nějakém ději, protože za prvý se v tutom díle už vůbec, ale vůbec nevyznám. Už fakt nevím, která bije. A navíc teďko jsme v nějakém tutoriálu teprv. Ježi, to je tak strašný, ale ta kvalita. To už se nelíbí ani mně. A to, že já pak snesu hodně nízkou grafiku. No teď to říkám v popisu kanálu, že prostě... Že jestli se chcete bavit a nehodí vám to kvalita videa, tak se na mě taky koukat nemusíte, protože si to hned vypněte. Tyjo, proč se to furt přepíná? Aha, kroužek, aha. Asi to vím, ne? Právě že moc ne, protože já jsem to taky hrál celkem dlouho. Před dlouhou dobou, takhle. Kdybych to hrála dlouho, tak by to znamenalo, že už jako vím celé, že už jsem to hrála fakt kolikrát. Takový to vykřičnu, právě jsme spozornili. Aha, tak zase ne, X-ko je čtverec, že jo? Jo. Tak snad se s tím aspoň něco dít, protože... Tohle je zase opět jenom ukázka, aby jsme z Resident Evil nějak tak začali umět něco aspoň podělanou půl hodinu. Aby ta série jakože byla nějak tak prolezená. Ale to stejně nejde kompletně prolézt celou sérii, protože ono to má i ty Game Boy, ten Gaiden a ten si krámy okolo. A nějaký co bude fakticky jenom na PlayStation 1, který prostě už to. Jako zkoušel jsem hledat co stáhnout a něco tak jako vyloženě nešlo. Ale ani mi to nevadilo, protože mě to zrovna nějak nebralo ty díly a takhle. Přesto to jenom takový vedlejší survival a takhle, no a... Nic extra důležitého, nic extra velkýho, nějaký prostě plnohodnotný hry, to fakt ne. No a když s tím přestanu hejbat, tak už
se mi to zase přepíná na klávesnici. Ale aby v tom důležitém místě to bylo tak, jak chci. Let's take a break. Pojďme si dát pauzu. Zůstan tady, blablabla, já se jdu podívat na nějaký zdravotní ty medical supplies, no. There's gotta be a first aid kit in here somewhere. Musí tu někde být, lékárnička. Makes me sick seeing good soldiers. Já bych blbý, když vidím dobré vojáky umírat tímhle způsobem. Něco zvedá kufr z něčeho jiného, ale dobře. Tyhle ty kitky, ty jsou tam od prvního dílu až do vlíč. Ha, já jsem tak smrtil taková. Hunnigan. Good to hear you're okay. Where's Helena? Je to zase ta Ingrid. She needs medical attention. Do you have any herbs left? A few, but I'm not sure they'll help. Ne, mě kytky nezbyly, zrovna jsem mě našel. Okay, listen, just follow my instructions. Tak jak pa. Pec, pec, otrada. No, ona zde. Hold on, Helena. Ještě, já furt nevím, jak to se to tady ovládá pořádně. Jak smrtně nesnáším na všichni obrazovky. Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list. Leon. Leone, a ty už to ani nedořekne. Proč sakra ta Helena vypadá jako Ann Wilson ze skupiny Heart, jestli vám to něco říká, možná jo, možná ne, když tak googlete, když nevíte, když prdlaj zvíte, jo, pak je, že prdlaj zvíš. Ježmarja, jak se to tady má dělat? Damn, not of ammo. Jasně, to jsem hlavný. Dobrý, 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 takhle to jde, úplně v cajku. Něco jsem zmáčkla. Neříkám, někde je to úplně zvláštní náhoda, že to vypadá, jako by dělali podle někoho herní postavu. A přitom to prostě tak vůbec není, jenom to prostě tak náhodou stalo. Jako ještě ta divnější náhoda, což je pravděpodobný ještě míň. Jak je možné, že Babs Lamour, Sims 4, vypadá jako moje teta, prostě to taky logicky nefunguje. Jenom zase, kdybyste viděli můj výraz, tak jsme se tam obojili ta načítací obrazovka. Ty myslíš, že budeš v pohodě? A za chvíli ti půjdou po krku. Leone, co děláš? Už musíš potom tuď vypadnout. Co? There are BSAA agents there with survivors. I can't abandon them. All right. Then let me help. I'll direct you through the safest route. Thanks, Hunnigan. Ne, to není Ingrid. I've sent over the field guide to your PDA. You can always refer to that in a pinch. Proč bychom se měli dostat na nějaký bezpečné místo, údajně? Protože jak já vím, ono bezpečné nebude. Sakra, tohle není bezpečné ani za boha. Ten bohem by se mohl dojet dobrou, lepší kvalitu. Ten je to tedy jako fakt kurňa. No, tak teď už zase ne. Je, hlavně něco dělej! Yeah.
úplně to můžu udělat takhle. Hele, no, nepodívej. Hele, letadlo padá. Tak jsou spíš takový quick time eventy, než abys jako nějak to... To bylo extrém těžký, to právě vůbec. Jen pojď. Já se čím se tu běží. No já ne, já čím se běží, jako tak jako... No taky drž zobák, ne? Taky furt. Rvou tam jak krávy, když jdou na porážku. Ne, že by z toho měli rozum. Ty krávy. Tak to si ono, bo je to na ten Xboxový ovladáč, a když máte PlayStation, tak nevíte, že máte vlastně běžet. Taky nebylo? Sakra fixe, úplně ten největší dement. Tam věc, když to je normálně, se to dá koupit na PlayStation Store ve 400, tak jako proč to prostě nemůžu normálně běžet. Který tlačítko je který, tak už je to potom v cajku. Ha, už to přestalo brnět. Jako už dopředu doufám, že Revelations budou světlejší, že to nebude pořád takhle temný a bude to zabírat na prdlaň. Nebo by se mi hodil, kdyby bylo prostě zataženo, ale to už to asi teďko těžko. Takže Maria, to si mám... Čínská chujovina.
No moc plný to teda není a pod náma jsou další. Já vůbec nevěděla, co mám mačka, tak já radši mačkám nějak všechno. Jedním palcem. Nebroví. Yeah. No, juchu, první čtvrthodina, hrozná čtvrthodina, hrozný kvalitě za náma. No říkám ono, jak kdy. Something doesn't feel right. To záleží na osvětlení prostředí ve hře a osvětlení venku. To jak už jsem říkala jednou, já fakt jako nepotřebuju si to kupovat jenom kvůli tomu, aby to mělo dobrou kvalitu. Sakra. A nepotřebuji vyhazovat prachy, když si to zahraju jenom jméno, až si to nebudu moct zahrát ani jen tak potom. A to je naprostá konina. Ale jestli chcete vyhazovat prachy, tak prosím. Co je tuto zase? Já to nevidím. Tak mi to ukažte, ne? Aha! To mi neukážou, protože to bylo zrovna konec tutoriálu. Teď jsem nějak málem vám neřekla telefonní číslo, tak za koho to vezmeme? Jakea toho ani neznám. Že bychom tak prostě zkusili za Adu. A jako rozhodně se rychle. Hele, já chci nějakou změnu. Za Krista už jsme vlastně v podstatě hráli, za Lona taky. Jakea neznám a za Adu. To jsem nikdy nehrál, tak proč to neskusit? A samozřejmě amatér, single, jasně. Jasně, že offline, protože to se prostě nepřipojíte, jak je to zase říkám jenom ten torrent. Jo. Tak a je to. Tyjo, za Adubong. Co jsem si ani nemyslel, že jde za ní hrát, a je vredně, jo. Jaký javo? Javo? Ale kdeže tohle slovo není Německo? Jaký javo, co to k čertu? Že je to ona nějaká Japonka bez tak. A tady je nějaký javo. A prdlej s javo. Nějaký javo nebo co to. Musí začínat tak demenně pod vodou. Zase vidíme velký prd. Ajejej. Nebudeme rád se pod vodou. To jsem trošku nedomyslel, protože já jsem jako fakt předtím, když jsem to zkoušel, jen tak dál zadal i potom. A teď jsem se nějak rozhodla jinak a netušila jsem, kam to povede. Neříkej mi, že je v tom Ada. Takže co? No na mou duši! Co ta erotická scéna, to jsem teda nečekala. Prej tohle má být dělat to pro děti, to je svištinský porno. No, měla jsem zvolitečně něco zvlášťího ironicky. Simmons. 801. It's been a long time. Not long enough. Ne, dostatečně. You still like to play games. Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal. What is it you want? I received some very interesting intel. Buď tam zvoní pevná linka, buď tam zvoní tutukuje mobil, ona to má nějaké holografické kostce, nebo co to tady kurňa je. Not in the slightest.
A kde máš ty své červené šaty, klasika, ne? No, ono musela připředit to. To bylo asi fakt velmi praktický se pohybovat v těch šatech, ne? No, proč to taky nebylo praktický se pohybovat v té sukni, když tě zamřít si dopu, no? Prakticky. No, takzvaně, prakticky, jo. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized. You've got my prints on file. You're not playing around, are you? Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Máme na ní nějaký král, má prý, že ho pozdělá voda, ale já nevím, co to je vůbec. A to nevím, co se jedná, prostě úplně naslepo. All right, Simmons, let's see what you're hiding. To by mě taky zajímalo. Ale co schovává ona, si jen tak nenajdeme. Už jsem načítají mě bytáš k smrti. Aspoň ten mazanec bude stát za to. Ejo, pak vám oprnu na Instagram, potom, o to tady nejde. Aspoň něco, když už jste mi dneska vydařený. Hlavně v tuto ohledu, že to je prostě šílená kvalita. Kdybych to bývala tušila, tak bych to udělala jinak. Místo čtyřky bych si koupila šestku a čtyřku stáhla jako torrent. No jo, ne. To je právě to. Kdyby jsou chyby, pozdělnit bych a už je pozdě. No tak dělej! Ježíš Maria. No to se mi snad jenom zdá. Wow. A to mi kurňa připomíná Resident Evil Revelations, tam právě budeme taky v té lidi. A aspoň to světlo je tady lepší. Yeah. I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule. What? Cože s tím mám dělat? No, aha! Dobře, vypadá to, že bych se měla představit. Jak se ptá? Ježišmarja. Jak já to ty místa nesnáším, připadají mi hrozně nudný. Jo, ty tam trafit, ne? A to je dobrý, že to můžu udělat jednoduše takhle. To střelím s nějakou dementní tuší. Je! Co to bude mačkat, no? Jo, dobrý, dobrý. Kurňa, co to je, doháje? To jsou nějaký robotický krámy, ne? Je. Tohle je špatná hra, tohle je špatná hra. No tak ta pětka nebude možná tak nejhorší nakonec podle mě. To už se mi víc líbila ta pětka. Je. A aspoň je to příjemná změna od těch klasických herních postav, co tu byly celou dobu. Come on.
Slyšte mé náboje. Tak to tady nějak přetrpím. No tak, když je přece Japonka, tak to přece musí hned v sobě víc, no, karate a těm se chrání. Ano tak. To jsem si dělá, co? Co znamená ta vajna? Aha, to asi neznamenalo nic dobrýho. Asi jsem to měl udělat stealth killem. Což já nevím, jak to je. No, tak to jdeme znova, no. A pak je to celkem hustá změna, jako. No fakt, nebudu kecat. To se mi tam fakt nějak děsně líbí, že tady prostě můžete hrát vlastně 4 hry. To se mi baví teda, můžete zkusit do druhý. Nebo když vám prostě nejít, ale já na to jako nemám čas to měnit. Pohybovat opatrně. No, aby při ty animaci nezabrali na zadek, to by nešlo, co? Jo. Opatrně. Když to budeš brát jako stelem, tak se nemůže snad nic stát. To se musí šikovně. Jak jsem asi nějak tak teďko konečně pochopila. Tuta hra s Adou je zaměřená hlavně na ten stealth právě. Počkat, musím tudy. Já jsem se vrátila. Ta druhá je. Ta druhá je. Wow. Nastřežu aspoň poslední minuty. Sakra! Oni to rozšmecujou. No, už nám skumírá. Ale aspoň. Já už teďko daleko lepší ten obraz. Hej, zmetek ze zádu. Já bych potřebovala zase to, nekonečný to, náboje. Aha. Je, co tady? Já díky, díky, checkpointe. Já bych se to všimla jenom dřív. This must be the new breed I've been hearing about. A druhá je. Tak jdi. A to by bylo od Resident Evil 6 tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.